Takže čus lidi, jmenuji Tobias, já jsem to zdravím po dlouhé době u dalšího videa. Tentokrát s novým setřem vlasů a s novým trikátorem. A dneska bych vám chtěl říct takové věcičky. Tím, že na tomto kanále budu dále aktivní, akorát ne zas tak moc, spíš to bude každý den aspoň jedno videjko. Ale bude to tak, že vlastně na tento kanál nedávejte moc odběry, dávejte odběry spíš na kanál Hoto TV, který prostě bude dole, nemyslím jakože video, ale bude dole v popisku videa. Takže tam dávejte určitě lajky, odběry, komentáře a podobně. Na tomto kanále budu vlastně takhle dávat jenom informace o Hoto TV a vlastně každodenní vlogy, takže každý den, co jsem dělal ve škole a podobně. A dneska bych vám takhle nějak chtěl říct, teďka tady někde najedu na svoji stránku YouTube. Takže dosáhli jsme 48 odběratelů, jsem vám strašně moc vděčný a 1000 zhlédnutí, nějaký jenom 3 videa nebo 4 videjka, což je úplně luxusní. Nečekejte ode mě nějaký vlogy, jakože třeba nějaký doopravdy, jak jsem dělal ten vlog, jedna nový začátek a keci okolo toho. Tak to ode mě vůbec nečekejte, čekejte ode mě vlastně jenom každodenní vlogy a nečekejte ode mě ani žádné názory, ani žádné skeče. To je jenom všechno na kanále Hoto TV. Takže na tohle kanále budu takhle každodenní vlogy, že prostě no tak ze strany dalo bych to nějak říct. Prostě, že jsem dostal za chuť natáčet každodenní vlogy, sice na Hoto TV nebudu zahlcovat těma každodenní vlogama. Tam jsou vlastně jenom vlogy, skeče a vlastně ty vlogy na Hoto TV jsou takový trošku kvalitnější, dalo by se to nějak říct. A tady budou takový trošku méně kvalitnější, myslím, jakože že třeba tady bude jenom 360 pixelů to video a ne jak třeba 1080 na Hoto TV. Takže tohle bude asi od mého prvního videa všechno. Já si teda vezmu iPod. Super, vezmu si iPodek, tady je kamerka, tu. A já si vždycky dělám tam. A já se mám dívat tam, takže dobře. Takže tohle bude úplně všechno, takže se mějte krásně a čus!